tedy Korunmůřově. A naším muzikem bývá pořád revanční koncert a letní koncert a jsem tam něco mezi tím. Děkujeme panu Zemanovi, který nás semka pustil. Děkujeme našemu příkladenstvu, když jste se rozhodli, kteří nám umožňují, aby jsme se týdně scházeli a nakonec udělali nějaký koncertček. Děkujeme i panu Taufovi, řediteli základní německé školy, jestli tady někde je, že na námi přijde ochranná příklad. Dobrý večer. Dnešní program má dvě části. V první části uslyšíte čtyři skladby z Rybovy české mše. Je to premiéra, je to věc, kterou jsme ještě nedělali, takže uvidíme, jak se nám to zadaří. V druhé části uslyšíte klasické variační vánoční písně, koledy, spirituály, jak vám všeho. Teď už teda k té české mši. Jakub Riba, prostý učitel v Itálii, ji složil v roce 1796. Je neuvěřitelné, že přestože je psána jakoby latinská, na základě latinské mše, celou ji napsal česky a je autorem jak hudby, tak textu. 1796, to ještě nebyl ani Karel Hynek Mácha a české básnictví v podstatě do plenkách, pokud se dá o nějaké mluvit. Básničky, které zhudebnil pan Riba, se do dneska tady poslouchá a mají svůj vážný důvod. Originální partitura se bohužel nedochovala. V důsledku toho je nesčetné množství variant a variací na toto téma. Naše provedení je originální našem vlastním zpracování. První část má název Kyrie. A je to v podstatě dialog dvou pastýřů, kdy mladší lidí staršího, že slyšel nějaký rybý zvuk, modánkový, jemný a hluk. Oba chtějí zjistit jeho původ. Takže Kyrie. Proč mi nedáš ani pokoje?
moji, co pak chceš? Vám zvěstuji, jen pověz, že jsem slyšel z nebe hlas, a to v tento noční čas, že se narodil. Přišla ona, přišla.
Oh.
to máme. To je konec naší první části a to je zajímavý vše všechno. A nyní přecházíme k druhé části, k dalšímu slovu kolem spirituálu a všech možných nemožných vánočních místech. První má název symbolický, když je čas vánoční kole. Betlema půjdem, koledovat budem.
Budu čekat, jestli zazvoní.
pozvání možná trošku nezvyklý. Takže spirituál, tak Lena se ozývá. Jaké dnes je to, kůry na zem světlo. Svíčkou táta prohlíží, to ví to už jistý má.
Thank you.
konci našeho dnešního vystoupení. Korda, Stravař, Lučínská, Pojedzen, Pojedzen, taková symbolická, o tom se bavíme taky Pojedzen. Takže Pojedzen, Pojedzen. Thank you.
krásné zbývající dny vánočních svátků, byl jsem jenom dnešek, krásný Silvestr, byl oslavu a k novému roku pevné zdraví, trošku peněz, protože je jich moc takový charakter, to víte kolem sebe. A spoustu kamarádů a přátel, ať se máte tak dobře, jak se můžete mít. Mějte se krásně a shledanou třeba zase někdy za rok nebo za tu roku v Karlovce Vypkách. Naschledanou se na s vám dlouží Mariaci. Slyšíš, tu zlování, limé hraní.